mělo šokovat. Nějaký potěšení pro oči. Já jsem toho názoru, že by tu společnost měl obohatit. Nějaký rozvoj fantazie a přemýšlení. Rozšířit ty obzory, přinést ty nějaké další možnosti a možná i, aby to mělo nějaký podmínek k tomu, aby možná i oni začali něco tvořit a začali přemýšlet možná na světem, aby to mělo nějaký i hlubší význam. Někdy to umění, ona už má ani pochopit její.